taková krásná chatová osada nebo baráková a tady si ty Norové takhle tady vegetujou a tady mají takový stolek, já jsem si na něj odložil své věci. Já tady mezi těma chatama krajem, už jsem tady asi po třetí nebo po čtvrtý, moc se mi to tady líbí. Tudy jsem přišel, po tady mezi těma chatama, tady se ještě jednou kouknu na tady ten můstek, to je hezký míst. You're dangerous, 'cause you're honest. You're dangerous, you don't know what you want. Well, you left my heart empty as a vacant lot for any spirit to haunt. Hey, sha-la-la, hey, you're an accident waiting to happen. You're a piece of glass left there on the beach. Will you tell me, babe? I know you're not supposed to. Then you leave me just out of reach. Hey. Tady leta, ta je pod tou naší chatou. To je chata našich kolegů, ty jsou taky. Tak to je takováhle porostlá střecha, také trávou, jo, to je chata. Jsem se vydal na ryby od chaty, pěšky. Tady jdu okolo tohohle místa, pojďte se, co to tady je za idylku. To je úplně něco fantastického. Já půjdu teďko ne tam, ale tadyhle po takové cestě dozadu k takovým skalám. Ale tenhle pohled, ten mi tam zaujal. Že prostě jsem nemohl odolat, musel jsem se to tady natočit. To je úplná noblesa. Tak a já jdu tady dolů. Se pak k tomu fjordu na nějaký skály. Jednou se musím pokochat pohledem tady na tuhle tu božskou norskou krajinu. To datum, co je dole, to si nevšímejte, protože to, jak mi spadla ta kamera dolů, že tak to tam vytvořilo nějaký neuvěřitelný datum. Kamera si dělá, co chce, ale to je všechno marný, protože tahle krajina tady v tom Norsku, to je prostě úplně něco božího. Sleight of hand and twist of fate on a bed of nails, she makes me wait, and I wait without you, without you. Zachary, abyste to viděli, tady je ciferník. A na něm je 6,5 kg. A tady taky já, zase jsem to tady jako. A vzadu krásná hora, bílá. Mám radost. Bezva. Tak tady já chodím Norovi přes tady tu chatu, on to tu má moc hezký.
Dneska je čtvrtek, tamhle kolem krásného takového baráčku, který tam mají norové kvůli tomu, že před ním ve vodě mají nasazený lososy a my je potom někdy můžeme sežrat. Jinak se řítíme dopředu. Tadyhle kolem takového krásného opěrného bodu, který tady se na nás šklep. A těžký dneska byl odchyt. A se nám podařil takovejhle, jo, podařil krásnej polak, který jsme chytli nad zpytku v 50 metrech. Jak jsou takhle na tom moři ty všechny možný vlny, tak on je tak strašlivý vítr, že jsme vůbec nevíme, co máme dělat. My jsme nejdřív mysleli, no, sádky jsou tady taky. Tady, jak ukazuju, to jsou lososí sádky. Tady taky opouštíme a objíždíme okolo tady takovýhleho červenýho majáku. Stále. Pěkná ryba tady, to je dobře, no jo, ten už se tady... Ten už se... Můžeš jít podběrat? Tomu. Neboj se, teda neuteče. A tady, teďko, krásnej v košíku, smějící se opravdu těžký, je to polak. Tady Pavel. Tondo, řekni nám, co se teď stane. Tady jdeme na pivo a moc se na něj těšíme. To si představte, že tadyhle to městečko, co tady je, tak jsme před třema lety tady jezdili tamhle tudy na ryby. No, tak teďko jdeme. Tak jsme zdraví, čau. Já se podívám, ona z dobora země. Vyvat Norge. A ty jsi tam byl bezvadně na tom hřišti před chvílí, jak si tam vyháněl ty fotbalisty. Na té staré džunce schýlí je krásný harpunářský dílo. A tady znova zase beru tu hospodu, co si tam dáváme to dobrý pivo. Norský. Tak chtěl bych shrnout tuhle tu dovolenou, co jsme tady měli. My 4 rybáři a 4 turisti. Tady jsme byli v Norsku na ostrově Hitra, potažmo na ostrově Dolmoja. Moc se nám tady líbilo a někdy zase v norských fjordech. Naschledanou.